Čtvrtý bod. Důchodová reforma. Vy jste teď udělali důchodovou reformu. I když já si pod pojmem reforma představuji něco komplexnějšího než jen posunutí odchodu do důchodu a pár drobností k tomu. Podle mne je potřeba vytvořit takový systém, který bude automatický, jednoduchý, flexibilní, spravedlivý, s ohledem na jistou míru solidarity, ale také motivační k tomu, aby lidé měli děti a zároveň jim zajistili co nejlepší budoucnost. A hlavně, aby ten systém byl udržitelný, to znamená finančně vyrovnaný. Základní myšlenka je taková, aby člověk v důchodu dostal celkově zhruba tolik, kolik do důchodu na daních za celý svůj život vložil. Samozřejmě nezávisle na inflaci. To znamená, aby hodnota peněz byla stejná, měřenou vůči průměrné mzdě. Tady je můj návrh. Nahoře mám data týkající se důchodů za rok 2023. To jen tak pro představu o celkových číslech. Mám tu konkrétní příklad, kde je 6 pracujících a 3 důchodci. Je tedy zhruba zachován reálný poměr pracujících a důchodců v České republice. Průměrnou mzdu jsem dal 46 000, což odpovídá aktuálnímu roku 2025. Důchodová daň je 28%. Na důchody je vybrána tato částka. Z toho na starobní důchody jde zhruba 84%. 10% jde na invalidní důchody, přes 5% na vdovské a vdovecké a necelé procento na sirotčí důchody. To vše by se dalo jednoduše do tohoto systému také zapracovat přes koeficienty příjemců, ale to tu pro přehlednost řešit nechci. To 16% snížení tu mám proto, aby částky odpovídaly realitě. Částka, která se jeden měsíc vybere na důchodovém pojištění, se hned další měsíc použije na výplaty důchodů. To zaručí, že systém bude vyrovnaný. Důchodový věk jsem dal aktuální 65 let. Průměrná délka dožití v důchodu také odpovídá realitě. Pozor, nevychází to z průměrné délky života, ale z průměrné délky dožití, když už se dožijete důchodového věku. Krácení předčasných důchodů, k tomu se ještě dostanu. Maximální koeficient ze mzdy je limit pro ty, kteří měli v životě vysoce nadprůměrné příjmy, aby výše důchodu měla nějaké maximum. To aktuálně také existuje. Ještě chci zmínit, že by bylo možné na důchody platit i více než 28%, když by někdo chtěl. Tím by si zvýšil koeficient. Teď ke konkrétnímu příkladu. Mám tu 3 důchodce a jejich příjmy v produktivním věku. Koeficient je poměr k průměrné mzdě v tom období. Pro zjednodušení to mám po rocích, ale reálně by to bylo po měsících. Na principu systému to ale nic nemění. Takže první důchodce, Mirek, začínal na 80% průměrné mzdy, postupně se dostal až na 1,5 násobek průměrné mzdy a pak to šlo trochu dolů. Ty koeficienty by v skutečnosti nebyly takto pěkná čísla a také by se měnily každý rok nebo měsíc, když by to bylo po měsících. Další důchodce, Tomáš. Na začátku měl mrzký peníz, takže nějaký učitel. Učil 9 let, ale finančně to nikam nevedlo, tak šel do soukromé firmy, kde se vypracoval na vysokého manažera. Ale pak měl zdravotní problémy a šel o 2 roky dříve do důchodu. Třetí důchodce je paní Lenka, která začínala v soukromé firmě, kde dostala malý plat, protože je žena a firma se obávala, že jim brzo odejde na mateřskou. Vydržela tam 6 let, ale nelepšilo se to, tak šla raději na mateřskou. Mateřská by měla mít nějaký konstantní koeficient, nejlépe 1. Měla 2 děti, na mateřské byla 7 let, pak se vrátila do firmy, ale pořád to nebylo nic moc, tak začala podnikat. Na začátku se moc nevedlo, ale pak se podnikání rozjelo. No ale pak přišla nějaká pandemie, lockdown a podnikání zkrachovalo. Takže zase šla do nějaké firmy, kde už to doklepala. Myslím do důchodu. Tohle je celkový osobní koeficient za mzdy, přičemž se dál může zvyšovat, pokud důchodce dále pracuje. Čímž se mu bude zvyšovat i důchod. Po aplikování snížení koeficientu kvůli předčasnému odchodu do důchodu a po zastropování na maximum se určí výsledný koeficient, podle kterého se vypočte výše důchodu. Těch 200 jsem tam dal jen k ukázání funkčnosti zastropování, jinak to není reálné, protože existuje limit, který se odvádí ze mzdy na důchody. Zhruba od 4násobku průměrné mzdy se už více na důchody neplatí, což je v pořádku.
To snížení koeficientu kvůli předčasnému odchodu do důchodu je nastavitelné. Ale spravedlivé je nechat ano. Sníží se to podle průměrné délky dožití v důchodu tak, aby peníze od státu byly v průměru shodné jako při řádném odchodu do důchodu. Pokud by nebylo snížení u předčasného důchodu, musel by mít předčasný důchod nějaký vážný důvod. Zdravotní stav nebo výjimka pro povolání. Já jsem ale proto, aby každý měl možnost jít do předčasného důchodu, když by chtěl, maximálně třeba o 3 nebo o 5 let. Ale samozřejmě za tu cenu snížení důchodu a navíc s aktuálním koeficientem, takže by to nijak výhodné nebylo. Také by se tím odstranily výjimky pro různé profese a zjednodušil by se celý systém. Pokud by někdo musel jít do předčasného důchodu ze zdravotních důvodů, pak by se mu nějakým způsobem nakombinoval starobní důchod s invalidním. Vrátím se k tomu výslednému koeficientu. Zde je suma všech koeficientů důchodců a ta reprezentuje celek. To znamená, že celková částka určená na starobní důchody, což je toto, se podle poměrných částí, neboli těch koeficientů, rozdělí mezi důchodce. Je to stejný princip, jako jsou váhy u váženého průměru. Tohle zelené jsou výsledné měsíční starobní důchody. Dále bych byl rád, kdyby se do výše důchodů také započítaly příjmy potomků, biologických nebo adoptovaných. To by byla motivační složka k tomu, mít děti a zároveň je co nejlépe připravit do života. Děti představují značnou finanční investici. Rodiče vynakládají nemalé prostředky na jejich výchovu, vzdělání a celkovou péči. Tato investice se však nevrací přímo jim, ale celé společnosti, protože právě pracující potomci udržují důchodový systém funkční. Je proto spravedlivé, aby rodiče dostali v důchodu určitý bonus, který částečně kompenzuje jejich vklad do budoucnosti. Zároveň jsou děti základem fungující společnosti, bez nich by systém dlouhodobě nebyl udržitelný. Ti, kteří děti neměli, se těmto výdajům vyhnuli a mohli si tak za život uspořit více peněz na vlastní stáří. Je proto logické, aby důchodový systém reflektoval tuto realitu a zohlednil příspěvek rodičů formou bonusu navázaného na výši příjmů jejich potomků. Zvolil jsem 10% z aktuálního koeficientu každého potomka. To znamená, že tady Petr, syn Lenky, který je jedním z těch 6 pracujících a již pracuje 20 let, přičte 10% ze svého aktuálního celkového koeficientu 28,8 k celkovému koeficientu jeho matky Lenky. Ta bude mít tedy teď koeficient o 2,88 vyšší, což jí zvýší důchod zhruba o 1000 korun. Když zvýším bonus za potomky na 20%, bude mít ještě víc. Ale těch 10% myslím, že je adekvátní, protože je to za každého potomka. V současném důchodovém systému je určitá míra solidarity, to znamená zvýhodnění lidí s nižšími příjmy. Do mého návrhu kromě již zmíněného stropu celkového koeficientu jsem míru solidarity zapracoval pomocí tohoto procentuálního vyjádření. Pokud dám míru solidarity 100%, budou mít všichni stejný důchod. Naopak při nulové míře solidarity budou důchody stejné jako v předchozím případě. Myslím si, že 25% je rozumná míra solidarity. Čím je koeficient dále od střední hodnoty, což je průměr všech koeficientů, tím více bude výše důchodu upravena. První důchodce má koeficient blízko průměru, takže se mu důchod příliš nemění, na rozdíl od zbývajících 2 hodnot. Celý systém by se dal jednoduše upravovat pomocí těchto několika oranžových polí. V tomto návrhu se nemusí řešit valorizace důchodů, vše je automatické. Výše důchodů se mění v závislosti na průměrné mzdě, čímž odpadá i potřeba řešit inflaci. Výše důchodů se tedy bude průběžně zvyšovat každý měsíc a bude odrážet ekonomickou situaci státu. V případě ekonomické krize, kdyby se na důchody vybralo výrazně méně peněz, což by byla výjimečná situace, by bylo možné využít model rezervního fondu. Ten by pomohl zabránit snížení důchodů. Dalším možným řešením krizové situace by bylo dočasně zvýšit míru solidarity. Tím by se nejohroženějším důchodcům zajistil dostatek peněz na pokrytí základních potřeb. Automatické platy a důchodový systém umožní vládě řešit důležitější věci než jen údržbu státu. Mimochodem za zjednodušení by stál i současný daňový systém.